Banky prodělají kalhoty, když nebudou uvěrovat. Fakt prodělají, takže oni musí uvěrovat. Ale to, ten problém je v tom, že ta ekonomika nechce tolik úvěru jako dřív. Banky sesekaly sazby na nejnižší úroveň v historii, ale hypoték se poskytuje míň než ve 2,7, když ty sazby byly třeba na 5-6%. A ty vlády s tím podle mě nic nezmůžou, jo? Protože i když byste tady vymetonovali úplně všechno, postavili tady 3 okruhy kolem hotelu, tak stejně se na to musíte půjčit a ty půjčky jsou pak jakoby z úspor těch lidí, takže oni místo, aby to utratili ty lidi, tak vás vlastně budou financovat a ty prachy se v té ekonomiky jenom jinak rozdělí.